Ahoj děti, na straně 25 se pustíme do třetího cvičení, společně si přečteme zadání, prohlédni si znázorněné příklady, škrtní očítané kuličky a příklady vypočítej. Začínáme příkladem z první třídy 10 minus 5, takže tady máme znázorněno 10 a 5 odzadu. Škrtneme 10 minus 5, rovná se 5. Ono nám to k něčemu bude. Tady použijeme to při výpočtu příkladu 20 minus 5. Čili tady je o desítku víc a tu druhou desítku tu zkrátíme opět. Takže tahle desítka nám zbyla a tady nám zbylo 5 což jsme viděli v příkladu 10 minus 5. Takže 20 minus 5 rovná se, ano, 15. No a když se podíváme do třetí desítky a ubereme 5, takže dvě desítky zůstanou potom zachované a tady nám zůstane pouze 5, protože 10 minus 5 rovná se 5, takže 30 minus 5 rovná se 25. Je to správně? Ano, je to tak. Tak prosím, doplňte si výsledky do svých sešitů. Já jsem tady ještě zapomněl poškrtat odzadu těch 5. No a procvičíme si to na číselné ose. Tak první příklad 20 minus 2. Ano, ubíráme doleva, rovná se. Ano, jedna desítka nám zbyla a osm jednotek. Další 30 minus 1. 30 minus 1 rovná se 29. 20 minus 9. Chvíličku počkám. Rovná se, tak ukážeme si, 20 minus 9 rovná se 11. Další. Chvíličku zase počkám. 20 minus 6 rovná se 14. 10 minus 9 moc čekat nebudu, to by měl výsledek vylítnout. Rovná se 1. 30 minus 6, tak to už by mohlo být náročnější. Pozor, kolik desítek z těch tří mě zůstane? 2 a ještě 4 jednotky. Další. 20 minus 7. Tak, na rozcvičení stačí, tím jsme dokončili třetí cvičení a pustíme se do čtvrtého.